I když toto video vzniká v době, která je náročná pro každého z nás, chvíle velkého stresu se objevovaly předtím a budou i poté. Pokud se zastavíme a zamyslíme, všichni máme věci, aktivity, místa či lidi, kteří nám pomáhají danou situaci zvládnout. Když se v ní ale akorát nacházíme, je těžké si na nějaký takový záchranný kruh vzpomenout. Chceme vám nyní nabídnout postup, jak si sepsat svůj vlastní krizový plán. Jde o takovou KPZ-ku pro naše duševní zdraví, kde máme na jednom místě vlastní tipy na psychohygienu, seznam blízkých osob i užitečné kontakty. Šablonu pro krizový plán najdete v odkaze pod videem. Připravili jsme ho pro vás tak, abyste si ho mohli vytisknout a vyplnit. Je možné si ho připravit i na počítači, ale možná je přeci jen pro tento případ papírová verze lepší. Najděte si pro sebe klidnou chvilku a vyplňte si jednotlivá políčka podle sebe, nikdo vás nesoudí. Zamyslete se nad tím, co jsou věci, které vám v těžkých chvílích pomáhají, kde a při čem se cítíte v bezpečí a kam a na koho se můžete obrátit o podporu a pomoc. Jakmile budete mít krizový plán hotový, můžete ho mít jen tajně pro sebe nebo si ho vylepit na viditelné místo a mít tak na očích, co vám pomáhá. Můžete ho také sdílet se svými nejbližšími, aby oni věděli, jak vám v těžkých chvílích mohou pomoci. Pro studenty, pracující, rodiče nebo kohokoliv vykonávajícího pomáhající profesi. Pro každého je užitečné uvědomit si, kde je toho na nás moc a kde máme vlastní zdroje. Je vhodný i pro děti, které si plán mohou vyplnit se svým rodičem, učitelem či jiným dospělým. Nejen oni ocení jednoduché a intuitivní otázky. Krizový plán pro vás může být kotvou, něčím, co vám pomůže vrátit se zpátky k sobě a vyrovnat se s náročnou situací, kterou právě prožíváte. Je místem, kde máte vše potřebné pro zvládnutí krize pohromadě. Může se vám ale hodit i v případě, kdy se možná necítíte psychicky zle, ale potřebujete nutně dokončit nějaký projekt v práci a vůbec vám to nemyslí. V tu chvíli vám pomůže najít to, co vám může dodat energii, sklidnit se a znovu se začít soustředit. A konečně se dá plán použít i jako prevence. K bodům, které jste na něj uvedli, se můžete vracet pravidelně v rámci vlastní sebepéče. Protože se měníte vy i okolnosti, ve kterých se pohybujete, nezapomeňte obměňovat podle reality i váš krizový plán. Abyste měli krizový plán po ruce, máme pro vás PDF ke stažení. Stačí kliknout na odkaz pod videem a je vaše. Video vzniklo za podpory našeho partnera T-Mobile. Děkujeme, že se spolu s námi nebojíte mluvit o duševním zdraví.